Včera jsme dělali zmrzlinu, což je ta nejzásadnější věc, co můžete mít v létě. Ale jako druhá věc, která je opravdu typická pro léto, je dovolená. No a kam na dovolený můžete nejlépe jet? Pokud jste dospělí, tak nejlépe asi jako doma klasicky někam k moři. No a pokud jste malí, tak vám nic moc nezbývá a třeba jedete jenom na tábor. No a ten my dneska budeme stavět. Vidíte lidi u hry Camping Land, ve který my budeme v tuto chvíli si stavět svůj vlastní tábor a budeme tady ubytovávat všechny možný lidi. Hned na začátek si musíme postavit wood machine, protože samozřejmě ten kemp musíme z něčeho postavit. No a pokud znáte americký kempy, tak rozhodně na 100% víte, že kempy v Americe se stavějí právě třeba jako ze srubu, nebo že to je přímo nějaký srub ze dřeva. No a my to dřevo teďko teda nějak na podu tady teda si jako nabereme a v podstatě já teda půjdu teda postavit nějaký další věci. Než se ale do toho stavění pustím, tak samozřejmě hoďte like pro toto videjko, budu za to mega moc rád. Koukni se, když tak jdou do popisku videjka na merch, jsou tam teďko v tuto chvíli nejlepší slevy, co zatím byly. A když tak mi můžete třeba napsat do komentářů, teda samozřejmě jenom pokud chcete, kam jedete třeba na dovolenou v létě, jestli jedete třeba na tábor, nebo jestli jedete prostě někam k moři. My s Makinou pojedeme asi cca za 2 týdny na Slovensko a potom do Zlína, takže jsem celkem zvědavý, jaký to bude. Nic, ale my se jdeme do toho nic zatím vrhnout, jdeme tady teda postavit nějaký teda konečně srub, ve kterém by teda, aha, počkej, ne, my děláme rovnou jako takhle nějaký, jakoby, jak to říct, prostě fajrák. Udělali jsme prostě ohniště, u kterého máme jeden jediný stan a my vždycky teda koukám, že ten do ohniště musíme zapálit, aby tam vždycky někdo přišel a mohl tam přespat. Což je docela jakože zajímavý, vidíte, on se prostě vyspí a pak prostě vždycky odejde a já za to prostě dostanu peníze. To je celkem cool. Takže já to vidím jednoduše, dáme tam samozřejmě další dřevo, no a necháme to takhle bejt, ať si tam někdo přijde a vyřeší se to. Koukám, že teda ta hra je celkem docela zabugovaná, že občas jsou tady takový jako docela dost divný glitche, takže teda jako jen doufám, že ta hra se úplně kompletně teda jako nějak nerozjebe. A hlavně doufám, že dokonce to tady budeme teda moci nějaký upgradeovat. Koukneme teda na to, kolik to teda stojí. Mně se teda vůbec třeba teda jako neukazuje, kolik by to mohlo stát. Kámo, tak ta hra je mega rozbitá. Já bych třeba vůbec jako nečekal, že ta hra může být vůbec reálně takhle nějak jako rozbitá. To fakt jako reálně čumím, že to dokázali tohoto vydat. No uvidíme, ale třeba ty upgradey potom později budou jako dostatečně dobrý na to, že třeba jen jako. No, kámo, z se vám ty peníze neukazují. Co to je? Musel jsem tu hru zapnout úplně totálně od začátku a říkám si, jestli náhodou ne. Kámo, ty peníze tady prostě nejsou. WTF. Ale co je divný, tak tenhle ten stan je upgradeovaný. Můžete mi doháje říct, jak se sakra stalo, že ten stan je upgradeovaný. Hele, pro mě důležitý je to, že ten daný stan mi teda vydělává daleko víc než teda jako tenhle ten jeden spacák, což je docela hustý. A já jsem teda mega spokojený, že to hlavně teda jako konečně teda vydělává daleko víc, ale dost by mě zajímalo teda jako kolik potřebujete mít právě peněz na to, aby jsme to právě vyupgradeovali na ten stan. Hele, já to můžu upgradeovat taky, takže super. Sice se mi teda jako neukazují peníze, ale v tuto chvíli se mi tam teda jako aspoň ukázalo to, že teda konečně můžeš to upgradeovat. Takže ve finále, já teďko nevím, kolik já vlastně potřebuju vydělat peněz na to, abych tady právě něco dalšího udělal. Maximálně teda u nějakých těch věcí, co tady takhle vidíte jako na tom pozemku, jako že si ještě tak můžete tady koupit nějaký další stan a podobně. Ale to je ve finále úplně kompletně všechno, takže jestli jako, tyjo, já nevím, se mi to tady nebude vůbec ukazovat, tak já tady budu vždycky čekat hroznou dobu, než vydělám nějaký peníze a pak takový to, jo, tak už to asi můžu koupit, asi to v pohodě, nebo WTF, kámo, proč? Ale počkej, že bych mohl koupit upgrade, kámo, jak koupil další upgrade, co jsem to koupil, počkej, můžu koupit další, taky, ne, nemůžu. Co jsem to koupil, to je jak srub skoro, nebo to je nějaký základ v podstatě. No tak to je paráda, už se tam teda dávají, teda koukám, že 3 dřeva, takže já budu za chviličku potřebovat docela dost dřeva na to, abych to tady nějak teda jako nějak jako vždycky zapnul, že jo. Mě vlastně v tu chvíli tam chodí už jako by 3 lidi do toho stanu, do toho srubu v podstatě. Můžu jak upgradeovat tady tohleto, aby jsme teda získávali více toho dřeva? Možná jo, hele. Ne, že teď jsem jako by v podstatě upgradeoval jenom rychlost, nic víc, takže to je taky docela na prd. Můžu upgradeovat teda tady tohleto, abych tam taky dával právě ty 3 dřeva, to by bylo podle mě fajn. Ale počkej, já to zkusím teda upgradeovat, uvidíme. Ne, nemůžu furt, potřebuji 30 nebo kolik. Je možné, že u toho druhého vždycky budete potřebovat daleko více dřeva než jako u toho jako prvního, no. Nebo jsem řekl dřeva, myslel jsem peněz, to prostě rozumíme si. Jo, protože mám už 38 a stále to teda nefunguje, takže to je celkem zajímavý. Schválně, mám 58 dolarů, můžu tady toto konečně upgradeovat, můžu to upgradeovat, což je parádička. Very nice, jsem jako spokojený, že teď to mám teda upgradeovaný oboje úplně totálně jako docela dost. Ale ti říkal jsem si, že proč jsem sakra tak tmavý, no, já jsem si to teď hodil jako víc, ať mě vidíte daleko lépe. Nicméně máme teda 40 dolarů. Za 40 dolarů my si můžeme teda koupit konečně teda nějaký další stan, aby jsme tady to takhle hezky měli rozšířený. Stále teda nevím, kolik teda potřebujeme investovat peněz do dalšího stanu, jo, ale já teda doufám, že když vyděláme dostatek peněz, tak za chviličku teda bychom teda tam mohli koupit aspoň teda jako základní stan. Zároveň si říkáme, jestli náhodou potom tady teda nemůžeme najmout nějakého člověka,
Jirka, který by byliš tak pro mě teda aspoň dával ty klády tam do toho, protože přece jenom jako, hele, to, záchodky. Přece jenom je to docela dost takový jako zlouhavý, teda se přiznám, jo, takže by to teda celkem chtělo nějaký upgradeíčky. Hele, počkej, jeden ještě stan a otevře se mi to tady dole. No jo, že to bude na 100% jenom jako nějaký ten upgrade ve stylu, jakože, jak to říct, no, prostě můžeš to dávat, ty stany stavit i dole, jo, tak což mě teďko v podstatě moc jako nezajímá. Já mám $60, jo, takže já teda asi spíš koupím teda buď nějaký upgrade, anebo koupíme úplně nějakou zbrusu novou věc, třeba kanoe machine, to by bylo fajn. Prostě mít tady svoje vlastní kanoe, kdo by to sakra nechtěl, jako no, neříkejte. Hele, peníze na to mám, tak já to jdu schválně teda koupit, jo, schválně, hodíme to tam. No a co to tady máme, za dvě dřeva se mi vytvoří dvě kanoe, jasně. Takže já si teda vezmu tady nějaký ty dřeva, je tady vlastně jako ty dřeva do toho naházím a ty kanoe se automaticky vyrábějí. Jo, tak to je docela nice, takže vlastně některý lidi sem přicházejí jenom za tím, že si chtějí v podstatě jenom jako zajezdit na kanoe. To je docela zajímavý. No aspoň v podstatě máme jakoby další přivýdělek, takže ve finále já se už teďko o to nemusím moc starat, pokud teda samozřejmě nechci, jenom jediný co, tak jakože tam prostě dodám nějaký další dřeva a bude to fajn. A já to dokonce můžu i upgradeovat, takže počkej, co takhle se na to podívat, no nevím, co teda dáme. Že asi možná můžeme mít více kanoí, nebo i tohodle, já jsem upgradeoval oboje. Jo, ale peněz to je teda jako docela dost velký množství právě z těch kanoí, takže já teda ty kanoe asi tam teda za chvilku doplním. Potřebujeme další kanoe, dej tam žádný dřevo do hajzlu, jsme v řiti, potřebuji peníze, kámo, z těch peněz z toho, ty kráso, tak teďko jsem docela jakože čuměl, že kolik jsem dostal z toho prachu, to je mega dobrý. Já doma budu dávat asi peníze jenom do těch kanoí, nebo já nevím, když počkej, já přemýšlím nad tím, že spíš asi si normálně upgradeuju tady ten strojařský nástroj, aby to teda jelo rychleji, protože ty jo, to je strašně pomalý, mě přijde. Já už 6 těch tam může být, tak to je super. Ještě lepší by bylo, kdybych já mohl teda nosit teda daleko více těch klád, jo, ne, že ne, jo, prostě jako furt jenom s těma podělanýma 4 kládama, ty jo, jak dement. Dobře, takže já to teda vidím na to, že pojďme se mrknout na nějaký ty upgradeíčky, co tady máme, že rychlost, anebo že můžeme teda asi nosit více teda dřeva, jo, takže by to možná mohlo být fajn, že bych třeba teďko mohl nosit 6 dřeva, zkusíme to. Schválně, co, bude to, jo, přesně 6 dřeva, kámo, tak to je nádhera, protože můžete udělat přímo 2 stany najednou. Já to vidím možná na to, že si teda upgradeujeme tady tu lokaci, že jsem tam teda rovnou hodil ten stan, a nechci nic říkat, ale mám takový blbý dojem, že jsem tam viděl, že jsme možná mohli to rovnou upgradeovat právě na tohoto dřevěný, což teda je teda teďko v tu chvíli teda celkem škoda, že jsem to neudělal dřív, no, počkej, pojďme se na to mrknout, ale já to rovnou udělám, nice. Takže v tu chvíli mám teda tady tyhle ty 3 stany, celý dřevěný, a jo, je to super, ale chtěl by to teda možná asi upgradeovat za chvíličku a zase něco jiného, no. Ale koukám, že když tak tady z té první chatky si můžeme udělat nějaký první srub, tak to je paráda. Konečně máme teda nějaký srub a já teda musím do toho už teda koukám, že dávat vždycky 4 dřeva, což je docela dost velká investice teda. Můžu upravit i tohle? Můžu. Nice, kámo, stojí to teda $80, to je docela jako dost na jednu stranu, ale jestli prostě mi to bude vydělávat daleko více peněz, tak já budu nejvíc happy, co to jde. By the way, proč mi přijde, že teďko můžeme nosit více dřeva? Mně přijde, jako kdybych mohl nosit třeba 8 dřev, ty kráso, to celkem zírám. No fakt, že jo, 8 dřev, ty kráso, má zírami, ale já jsem žádný upgrade nekupoval teďko, to se fakt divím. Ale jsem mega rád za to, že teda máme zdarma v podstatě upgrade, když to tak vlastně vezmu, že jo. Ale já to vidím možná asi na to, že za chviličku teda koupíme záchody, protože já jsem mega zvědavý, co teda na těch záchodech potom ty lidi můžou dělat. Máme 100 úplně na pohodu, takže třeba to podpoří můj prodej, jo, tady. Hele, on to vydělává automaticky peníze, jo. Nice. Teda alespoň teda takhle mi to teda teďko v tu chvíli přijde, že by to automaticky vydělává prachy, to bylo hodně mega super. Koupíme si další stan, aby jsme když tak teda měli tady samozřejmě další nějaký přivýdělek. Oh, kámo, neříkej mi, že můžu mít konečně nějakýho týpka, který mi tady bude nosit. Yes, helper. Neříkej mi, že to za reklamu. Prosím. Prosím. Ne, to jenom za reklamu, vážně. Že jste to lidi vy, tak jsem teda nakonec tu hru vypnul, dal jsem tam ty reklamy a normálně jsem si tady tohle týpka teda najal, protože aspoň mi tady bude pracovat sám od sebe, děkuji za to. A zároveň jsem si všimnul jedný takový zajímavý věci, že vlastně v podstatě tady tahle ta chajda je vlastně udělaná úplně kompletně na maximum, což je docela zajímavý, že já už je vlastně nemusím asi upgradeovat. Takže v tuto chvíli máme teda úplně kompletně dvě chajdy na maximum a já jsem mega spokojený. Bedvej tu taky můžu dát na max. Paráda. Takže voda už je max. Nice. Můžu upgradeovat na max i dej tohleto schválně. Můžu, kámo, bože tak levný, to se fakt divím. Na jednu stranu jsem teda fakt jako mega rád, mega spokojený, že teda jako je to takhle levný. Díky bohu za to teda. No a já to teda vidím i na to, že teda toho týpka teda budu muset asi nejspíš za chviličku teda taky nějak upgradeovat. Protože ten týpek, jako by já jsem u něj koukal, máte tam právě možnost, že ho můžete upgradeovat právě, aby to bylo všechno rychlejší. Hele, třeba tady to, že může nosit jako daleko více toho dřeva. Jenom teda se to samozřejmě neukazuje zase, kolik prostě
to musíte dát těch peněz do toho. Což je na jednu stranu docela blbý, protože teď si vemte, že já potřebuji právě tohoto týpka třeba upgradeovat, právě zrovna ho potřebuji upgradeovat, že jo? No a já nevím, kolik to stojí, to je úplně totálně dementní. Nejlepší by bylo, kdyby minimálně nosil třeba 2 nebo 3, 4 klády, jo? Prostě to by bylo super. Ale jakož vůbec nevíte, kolik bych měl dát na ten upgrade, tak je to fakt dost na prd. Ale schválně, a i teď koho dát nemůžu, jo? Jenom za reklamu zase všechno, to si děláte legraci. Že já se ještě naštvu, dokonce si stejně dal ten speedbike, jo? Nevím, co to je, ale počkej, peníze. O, já to úplně zapomněl, že mám ty peníze z těch záchodů. Že já se naštvu, že já to mám vypnu a zase si tady dám ty reklamy, kámo, protože abych to viděl, nebo ne, že viděl, abych prostě to pořádně naupgradeoval, protože tohle to už není možný. Ale já budu muset asi upgradeovat tady tuhle tu lokaci, tady tohle ten tu pilu, že jo. Protože já potřebuju, aby tady teda bylo daleko více toho dřeva a hlavně je to strašně pomalý. Možná spíš tu rychlost bych upgradeoval, protože tam by podle mě mohla být daleko rychlejší, bo já neumím mluvit. Takže upgradeujeme teda dřevo, vidím to na to, že teda uděláme tak, aby to teda bylo rychlejší, aby se to tady teda rychleji teda sekalo, aby jsme vždycky přišli a jo, je to nasekaný, můžeš to hned použít. No a zvlášť tamhle nahoře na ty kánoje, já právě potřebuji udělat nějaký jakoby pořádný sklady, jo, takže snad se mi to podaří. Sklady na kánoje se rozšířují, je to v pohodě. Díka, já teď mám $216 a to vidím na to, že možná za chvilku koupím teda druhý záchody, protože ty záchody celkem vydělávají. Jako vždycky jenom přijdu k těm záchodům, seberu si peníze, nemusíte se o ní starat a je to opět totálně nejvíc jednoduchý, jo, takže fakt ty záchody jsou docela dost ulehčující práce, když vlastně potom jim získáte prachy. Takže máme peníze, dáme tam do toho hezky penízky a šup, je to tam, jsou tam další dva záchodky. Kolik stojí ty další? To bude za 5 litr, kámo, za 1000 potom, ty krása, by se tady úplně totálně brutálně otevřelo. Ty jo, ale teda těch scénů tady lidi můžete mít, to je opravdu šílený, ale to na to byste si museli teda toho týpka asi nejspíš opravdu hodně naupgradeovat, abyste mohli prostě nosit všechno to dřevo. A to je prostě strašně na dlouho, mě teda jako aspoň tak přijde. Zároveň, když budete mít potom 14 stanů, tak se vám otevřou právě lokace, kde můžete mít restauraci, anebo kde můžete prostě třeba rybařit, jo. To lidi prostě si sebou jenom na rybaření asi. Bohužel ta hra ale je na hrozně dlouho, takže to vidím jednoduše. Pokud byste měli zájem a chcete pokračování, tak hoďte tam ten like a třeba bychom natočili pokračování, kde bych teda musel teda nahrávat hrozně moc peněz, ale já bych to nějak jako zvládnul, když tak asi pomocí reklam, no. Pokud se vám video líbilo, dejte like, jak jsem říkal, a uvidíme se ještě někdy příště. Zatím, čus.